zle, ta paní učitelka. A učíš všechny děti tu matematiku. Protože mě matematika moc nešla. Ale mít takovou šikovnou paní učitelku, jako jsi ty, tak by mě určitě šla a byla by ty lepší matematiku. Jo, tak ti moc přeji, ať naučíš hodně děti tu matematiku. Gratuluji ti. Tak, a za dneska...